Tak teď si zalijem ten sýr, už je vychladlej. Tak. Paprička nám tam nevadí ničemu. Zavřeme si to. Tak a máme vlastně na Silvestra krásně tři různé věci, které můžeme mlsat. Protože na Vánoce mlsáš cukrový a tohle je cukrový na Silvestra. Takže máme krásně spálenou papriku. Ta nám udělá dobře i ráno po Silvestru. Máme samozřejmě naložený krásně God High, ale ten je výborný, takže na něj se těším. A ten sýr, koukni se na to, to je úplně... Kovbové a kovbojky, je Silvestr a to znamená, že na Silvestra si připravíme nějaký ty lahůdečky, aby si měl co zobat celý den, protože jak budeš pít, tak potřebuješ to promastit, potřebuješ si dát něco kyselého a tak dále. Takže dneska si ukážeme tři recepty na nakládané věci, na sýr, na papriku spálenou a taky na godhaj s cibulí. Abyste měl připravený, tak to chce udělat tak 14 dní před Silvestrem, proto ten recept vychází už teď. Takže se do toho pust, ať to máš hezky proleželý a já potřebuji nějaký dobrý sýr teďka. Samozřejmě můžeš si to udělat i s klasickým hermelínem, ale když tam dáš mix sýru, tak to ti pak udělá takovou radost, až to odevřeš, že potom pošleš takovej donate, že já z toho budu mít takovou radost, že to vezmu a koupím třeba houpacího koně svým psovi. Super, ne? Nebo krtkovi bych mohl koupit třeba balon, aby letěl do p***le, aby letěl pro heřmánek. Takže se do toho pustíme, ale já se musím vypravit do Kladna pro sýr, protože tam je království sýra, tam je normálně království. Tam se jezdí povozama, s koněma a lítají tam takový košťata, tak ne, to bylo se Harry Potter. To jsem teďka zmotal dvě věci dohromady, ale já mám taky podezření, že mi někdo chce vykrást barák, takže jdu připravit ještě nějaký pasti na ně. Kovbové a kovbojky budeme nakládat sýry na Silvestra, aby se měli něco pořádného zakousnutí, takový ten zákusek, jak se říká na Silvestra, slaný. A budeme potřebovat nějaký dobrý sýry, takže jsme se vypravili do království sýru, protože kde jinde si koupit sýr než v království, přece si ho nebudu kupovat někde v podhradí. Tak pojďte na to, tady nám dokonce poradí, který se nám na to bude hodit, protože budeme dělat výrazný kořeněný olej. Po Mexicku trošku, budeme se inspirovat jednou salsou, tak budeme potřebovat výraznější sýry než jako klasické hermelíno, protože to by nám tam jako zaniklo úplně. Tak jsem zvědavý, co nám poradí. Pojď se podívat. Dobrý den. Tak, my budeme dělat nakládaný sýr na Silvestra a budeme to dělat trošku jako mexickým způsobem, jako se dělá jedna salsa, akorát do ní nepřidáme buráky a necháme to bez toho. To znamená, dáme chili arbol, olej, a vlastně česnek a pak to jenom to zateplá, jako nebudeme to vařit ten olej, jenom tak mírně a pak to rozmixujeme, takže budeme mít hodně vychucený ten olej. Ale nechcem samozřejmě zabít ty sýry, ale měl by být výraznější, tak jestli nám něco vybere. V tom případě by jsem začal horským, vlastně bezlaktózní sýr, rakouský, ze seného mléka, bezlepkový, bez laktózy. Je podle toho, jak chcete uzrálej, je od 3 až do 12 měsíců. Jo. Asi čím výraznější, tím lepší, protože ten olej bude výrazný, tak aby potom to bylo... Potom bych pokračoval tím montafonem, dám taky ochutnat. Jo. To samý, bezlaktózní, vhodný i na raklet. Potom bych zkusil bylinkový poklad, co je naše, vlastně tohle to je naše gro, vlastně království. Hlavně se soustředíte na tyhle. To nikde jde v České republice, víte, to jsme jediní, jsme zastoupení. Jo, super. Jo. A možná bychom zkusili i nějaký prostě klasika, když si lidi budou chtít udělat hermelín, tak nějaký jako podobný hermelín. Máme tady camembert, super. Jak kozí, jak kravský, čistý, nasekanýma vlastníma ořechama. Super. Jo, pak máme k pivu třeba, když to, tak máme ten Minster, to je vlastně jako i romandurovej ty. Jo, paráda. A pak máme novinku, máme cheddar s pivem. Super, no tak na to se těším. Já si neodjedu. Takže teďko s vámi ukrojím na ochutnání montafon. A co to je za typ sýra? Je to zrající sýr, je to rakouský sýr a zaseného mléka. No voní teda výrazně. Já jsem sýrovej totiž. Je zase z toho ceného mlíka, je bezlaktózní, aha. Je vlastně bezlepkovej. Tyjo. A vyhrává
vyhrál vlastně cenu sýr pro rok 2017. Takže to je stejný typ? To je... Ten není ze seného mléka. Jo, jo. Jo, ale je to vlastně rakouský sýr, je uzený na mukovém dřevě. Ukážeme. Pojď se podívat. A čili sýreček uzený. Je to úplně něco jiného, než vlastně můžete koupit tady. No ten voní. Uzenej pěkně. Je to rakletový sýr. Oba dva, i ten Montafon, i tenhle, tak jsou rakletový sýr. Mm-hmm. Je to na tom opravdu... Vždycky říkám, že jakmile se ten sýr rozteče, tak je to úplně něco jiného. Je to o dimenzi, dimenzi úplně nikde jinde. Jo. Jo, sené mléko, bezlaktózní. A to je zralejší teda než tenhle? Ten je zralejší. Jo, jo. Jo, na tom je to i... Je to vidět, jo, jo, jo. Jo, to je vlastně vidíte, že... Takhle vapor je balenej a nebo ho krájíme z toho. No, mají z válc, jo, jo. Vidíš, mají lidi jaký hezký povolání. Jo, jo. Řezníci, síraři, pekaři, cukráři. Jsou vždycky fajn lidi. Čerstvej. Já si natočím i cihličku. To je... Já... No to... Takže, přátelé, kozí. Kozí... A zauzenej, jo? Zauzenej taky na bukovém dřevě. Ten opravdu z toho budete unešený. Tyba, ten voní teda. To je jako... Přátelé, škoda, že to nepřináší vůně. To je bukový dřevo, to v tom je prostě cítit, to není... Tak ty kráso. To je fakt dobrý. To jsem nikdy nejedl takový sýr. To je fakt dobrý. Minster od stejné firmy, jako je ta kozina. To má ráda moje žena vždycky, když mám takovýhle sýry. Jo. Doma. Vždycky říká, jo, jo, dej si, my jdeme ven. No, tak když ten píše. Jo, jo. To je jinačí sýreček. Ale pěkně voní. Ten jako... To je velmi příjemná voní. No, ty krásy. No. K pivu, jak píšete. To jo. Přátelé, to je bomba tohle. To už teď vidím, že to bude bomba. A přátelé, my děláme ty klobásy chalapeno cheddar, co jste furt chtěli recept, ale já jsem je prodával v Masně, tak jsem ho nechtěl uvolnit a možná, že uděláme v lednu. On se rozpadá. Jo, takže bychom to mohli zkusit i s tímhletím, uvidíme. On se rozpadá. Já to budu držet. Do pivní klobásy. Jo, tak to je hodně cítit, ten stout. A ještě tam máš kousek. Ještě tam máš kousek. Já se ho nechám trošku zahrát v ruce. Hele, koukej se na tu mozaiku, ty jo. To je... Tady to pivko. Huh. To je jízda. Tak já myslím, že bychom ho mohli zkusit i tenhle klidně dát do těch klobás. Tak jo. Ale přátelé, o mě je docela známý, že já mám rád tyhle tavený síry, když oni mají třeba takovou jako pověst u nás v Čechách zkaženou těma levnýma sírama, takovýma těma trouhelníčkama. Ale tyhle ty z těch vaničkách si občas kupuju a mám to rád. A tohle je bomba, hele, tady máš normálně, že s tím můžeš vařit, můžeš si do toho dávat čipsy nebo mazat. Takže já dneska začnu takhle odzadu. A myslím, že k vaření se ani nedostanu, člověče. Mi nezbyde. Ne, ale tohle je cheddar teda, ale mají různý druhy tady a není to ani drahý, koukej. Já jim říkal, dejte to za stovku. Tak prej to dají za stovku, takže musíte rychle. Musíte rychle to vykoupit, protože jsem jim poradil, ať to dají za stovku. Přátelé, na Silvestra si připravíme trojici svatou krtek. Já jsem udělal jako báseň malou. Jako první si zase spálíme papriky, protože to potřebujeme udělat úplně dopředu a pak se pustíme do láku. Tak, jako první si dáme papriky hezky spálit, jo? Tak, úplně do černa, jo? Honzí nám to pohlídá a my jdeme pokračovat.
Tak přátelé, teď si připravíme lák a ten budeme používat jak na ty papriky, tak ho budeme používat na gořaj. Bude trošku sladší než klasický lák, který se dělá třeba na utopence. A využijeme samozřejmě papriček, který máme z Mexika. Jako první si do kotle dáme ocet. Používám klasický, žádný jablečný, prostě klasika. Dáváme ocet s vodou 2:1, jo? To znamená octu 1, vody 2. Vodu. Nemusíme ho dělat hodně, protože samozřejmě ta náplň, která tam bude, nám to zvedne tu hladinu, takže nemusíme toho dělat miliardu. Tak už si to zapnu, protože potřeba, aby mi prošel varem. A teď tam budu dávat chili cascavel, v tomhle případě ho nijak neloupu a nijak neřeším, prostě hodím ho tam, jak je. Hop. Chceme to maličko pikantní, tak dáme 3 chili arbol, jo? Cukr. A dáváme ho víc, protože chceme to víc do sladka, jo? Sůl, dáme lžičku soli. Tak, pepř. Ještě trošku. Horčičné vemeno, ať se ti postaví semeno. Hřičku. Bobkový list, stačí 2. A nové koření. Teď to necháme projít asi 10 minutek varem a potom už můžeme pokračovat dál. Přátelé, z Masology mám úplně nádherný gothaj, který je od naše maso a vy jste možná už viděli ochutnávku, jak jsem dělal naše maso a to bylo tak výborný gothaj, že mě to úplně vystřelilo do nebe. Takže jestli ho chcete, můžete si ho koupit v Masology, anebo si ho můžete objednat na rohlíku a jestli chceš vidět tu ochutnávku, tak tady nahoře v záložce. Teďka si ho voloupu, protože vidíš, že je v tom přírodním střevě, jo, a to nechceme. Možná se ptáš, proč děláme gothaj. Proč si neuděláš utopence? Hele, ten gothaj má výhodu, že je rychlejš proleželej, proto si ho děláme takhle, protože jinak utopence bychom se dělali měsíc dopředu, ale gothaj stačí těch 14 dní úplně krásně. A teď si ho nakrájím na velký kostky. Takže krásně si uříznu. Úplně bych ho sežral, přátelé. Víš si co? To je krásný, vidíš to prostě na tom řezu. To je prostě nádhera. To je poezie. To je poezie, ty vole. Prostě ten kšán na to má dobrý, jo. Tak, a teďka si z toho udělám ty kostky. Asi takovýhle, jo. A takhle krásně si to udělám ze vším. A pak si nakrájím k tomu cibulku ještě. A jeden s lupnem, hele. Uřízem si ho, aby jsme to mohli všichni. Hele. Napiš mi když tak do komentářů, kde se dá koupit dobrý gothaj, mě by to zajímalo, třeba ještě jako objevíme někoho dalšího. Tak, tady už se nám ten lák pěkně chystá na provaření, takže my si připravíme cibulku. A to si uděláme jenom tak na půl a kolečka. Přátelé, kovbojové a kovbojky, nyní si dáme do sklenice gothaj. Začneme cibulkou, takže dolů cibulka. Dáme tam i takhle ten arbolek, ten tam ničemu neublíží. A dám tam takhle patříčko, odhaje. Můžeš k němu dokonce dát i okurku třeba nakládanou, to taky není špatný. Zase cibulku. Trošku to utemuju, tak. Tam dám zase arbol. Nasypnu takhle ještě, tam jedno snad narveme. A jedno zase ten arbol. Tak, už se nám tam nevejde. Takže už jenom takhle. Tak. A mám připraveno na zalití lákem, jo? Ten lák nesmí být úplně horký. A teď si naložíme sýry a na ty budeme potřebovat olej. A ten olej uděláme tak, jako to dělají v Mexiku do jedné salsy, jenom do ní nebudeme dávat buráky. To znamená olej do hrnce. Musíme samozřejmě držet tu teplotu tak, aby jsme nesmažili, jo? Musíme to prostě jet hezky v klidu. Chili arbol. Dáme chili arbol, jo? Stačí. Chili cascavel. A
Až to budeme mít teplý, tak ke konci přidáme česnek, on by nám jinak zhořknul, takže až ke konci, jo. Jinak nijak nekořeníme, nesolíme a tak dále, protože ty sýry máme výrazný. Takže až budeme mít olej hotový, tak si uděláme ty sýry. A teďka si připravíme ty sýry. Papriku si takhle krásně spálíme, přátelé, a voloupe, jo. Vidíš, jak to jde. Úplně samo. A to ti udělá radost na Silvestra, protože to je úplně vyprošťovák. Kovbové, a teď si papriky překrájíme, jo. Vyndáme středy i úterky. Co nejmenší ztráty chceme. Teďka, nevadí, když tam zůstanou ty semínka, jo, ty tam můžou být. A teď si takhle udělám. Krása, ne? A tohle to vlastně je ta naložená paprika. To je všecko, co s tím uděláš. Ten máme takový vlažnej. Tak. No a na Silvestra to bude krásně proleželý. Takže potom si to hezky odevřeš. Nějaký pálence a máš to. A teď si doděláme ty sýry ještě, jo. Přátelé, právě se vracím z hradu, z království síra. Podívejte se, nabral jsem tam krásný síry. Některý zrající, některý sený, jak se tomu říká. Sený, že prostě ty krávy žerou jenom seno. A trávu. Pak tady mám cheddar, který je s pivkem, s černým stoutem, takže ten je výborný. Mám tady samozřejmě i typ, jako je hermelín, to je asi klasika, co nakládáte. Pivní sír, ten voní krásně. Pak tady mám takový romadurový typ, ten je výborný. Tohle to je ten zrající dlouho, ten je skvělý úplně. Měl by byl dobrý i na špecle. A tady mám ten kozí, ten je úplně. A my si teďka uděláme takový mix a ten si naložíme. Bude stačit asi, protože těch sýrů máme hodně. Tady vidíte, že nakládat opravdu nemusíte jenom hermelín, jo? Můžete použít různý sýry. Tak, trošku si to promíchnu. Ať to mám rovnoměrný. A dám si to do sklenice, jo. Nedávám tam žádnou cibulku, nic, to není třeba, protože ty sýry, jaký máme různý druhy, tak stejně to budeme vychutnávat. Tak a samozřejmě ten olej potřebuje, aby nám vychladl, jo. Přátelé, držíme to na nižší teplotu a teď tam už přijde česnek, jo? Tak. A krásně to voní, ty papričky už se rozvonily a pěkně nám pustí všechno do toho oleje. A to chcem, protože to nebude nudný olej, jako se dělá na sýry. To bude suprovej, mexicky vonící nakopávač. Tak teď si zalijem ten sýr, už je vychladlej. Paprička nám tam nevadí ničemu. Navřeme si to. Tak a máme vlastně na Silvestra krásně tři různé věci, které můžeme mlsat. Protože na Vánoce mlsáš cukrový a tohle je cukrový na Silvestra. Takže máme krásně spálenou papriku. Ta nám udělá dobře i ráno po Silvestru. Máme samozřejmě naložený krásně God High, ale ten je výborný, takže na něj se těším. A ten sýr, koukni se na to, to je úplně masakr. To bude super. Takže přátelé, my to samozřejmě teďka nemůžeme ochutnat a udělat Hemingway, protože to ještě není proleželé. Takže to si možná dáme v liveku, který budeme vysílat, nebo já budu vysílat, na Silvestra. Ochutnám to a řeknu vám, jaký to je. Určitě si to připravte, ať máte na Silvestra cukrový. A pokud se ti video líbilo, víš, co máš dělat, dej tady dole odběr, like. Samozřejmě pošli to svým přátelům, jestli to bude zajímat, protože čím víc lidí to uvidí, tím víc my budeme spokojení. Jestli se ti to líbilo hodně, můžeš poslat taky super díky od 10 korun do 10 tisíc, nebo do 100 tisíc, nebo do 10 milionů, to je na tobě, není to povinné, ale budeme za to rádi. A jestli chceš, tak se můžeš taky stát členem, přinese ti to jedinou výhodu a to, že budeš mít u svého jména smajlíka s kloboukem, takže všichni budou vědět, že jsi od Meda, že jsi kokotisko, ale je dobrý se přihlásit k tomu, že jsi kokotisko už takhle hned od začátku.
No a to nás budeš podporovat pravidelně, nějakou drobnou částkou a možná v budoucnu bude nějaký obsah jenom pro členy, to ještě nevím. Takže měj se krásně, užij si Silvestra a všechno nejlepší do nového roku. Ježišmarja! Ježišmarja, tak ten je utopený. A co jsi nám tam ještě dal? Papričku. Takhle, v každém tom utopenci nemusí samozřejmě být jabko, jo, to je jenom tak jako... Já myslím, že se nám tam vejdou 4 dolů a pak dáme patro zase cibule. Tak zalejeme si to tím lákem, máme to hezky naplněný. Tak a teďka si to zavřeme a necháme to týden nebo